Patrzę na was, głodnych, przerażonych, przyciskających dzieci do piersi. Cesarz Emhyr wprowadził swoje legiony na nasze ziemię. Oblega każdą twierdzę stąd, aż po góry Sinę. Wściekły i wygłodniały wciąż gryzie i kąsa. Ludzie północy, stoicie nad przepaścią. Wasi królowie was zawiedli, więc zwracacie się do bogów. A jednak nie błagacie o przebaczenie. Nie posypujecie głów popiołem. Zamiast tego lamentujecie. Pytacie, czemu bogowie nas opuścili. Musimy wrócić na drogę, którą porzuciliśmy dawno temu. W przeszłości nasz świat przeplatał się z innymi w procesie, który uczeni nazwali koniunkcją sfer. Bogowie pozwolili wedrzeć się tu nieczystym siłom. Pokłosiem tego kataklizmu jest nikczemna siła zwana magią. A jednak nie wygnaliśmy jej. Zamiast tego studiujemy jej niegodziwe arkana, by zdobyć władzę i bogactwo. A co z potworami u naszych drzwi? Ohydnymi reliktami koniunkcji sfer? Trollami? Trupojadami? I wilkołakami? Czy podnosimy przeciw nim oręż? Czy raczej zrzucamy ten ciężar na innych? Na tak zwanych wiedźminów? Porzucone dzieci, szkolone, by używać mrocznej magii, zmutowane za pomocą bluźnierczych rytuałów. Wysłani do walki z potworami, nie potrafią odróżnić dobra od zła. Blady płomień człowieczeństwa, który kiedyś w nich płonął, już dawno zgasł. Z każdym rokiem jest ich coraz mniej, to prawda. Ale kilku wciąż przemierza nasze ziemie, przelewając krew za pieniądze. Po dziś dzień swym istnieniem przynoszą nam hańbę. Północ krwawi, chłostana biczem wojny. To kara bogów za nasze grzechy. Nie zapominajmy też o okrutnej plazie spoza naszego świata. Wszak dziki gon galopuje po niebie w każdą pełnię. Mroczni jeźdźcy porywają w nieznane nasze dzieci. Niektórzy mówią, że to zwiastuje drugą koniunkcję. Czy damy radę powrócić na drogę światłości? Czy znajdziemy siłę, by wygnać czarodziejów z naszych królestw? Zjednoczyć się wokół ciepła wiecznego ognia? Bliski jest czas miecza i topora. Tej wojny nikt za nas nie wygra. Bliski jest czas szaleństwa i czas pogardy. Dámy a pánové, já vás vítám na mém kanále u naší nový herní Let's Play série a tentokrát je to samozřejmě na hru Zaklínač 3 Divoký hon. Je to samozřejmě pokračování naší série, dáme si nějaký rychlý informace tady ze začátku, abyste věděli, kdo jsem já, jak to bude probíhat a tak dále. Takže kdo mě neznáte, tak moje jméno je Quick a můj komentář vás bude provázet kompletně celou Let's Play sérií. Videa budou točený teda ve Full HDčku na 60 fps a budou mít standardně 30 až 40 minut. Konkrétně tady u Zaklínače trojky se budu snažit držet se těch 40 minut, možná i těch 45, aby jsme za tu epizodu něco stihli. Ale nechci samozřejmě nic slibovat, že každá epizoda bude mít prostě 40 minut, to určitě ne, bude to prostě podle toho, jak to budu stíhat natáčet, ale každopádně každá epizoda bude mít prostě minimálně 30 minut, to 100%. Každopádně tady Zaklínač 3 vyšel v roce 2015, vývojářský studio samozřejmě CD Projekt a Zaklínač 3 dostal strašně moc ocenění. Je to výborná hra a jedná se samozřejmě o nejlepší a zároveň nejdelší díl téhleté série. Každopádně pokud jste teda neviděli na mém kanále Zaklínače 1 a 2, tak vpravo nahoře je kartička, kterou když si rozkliknete, tak tam budete mít playlisty na všechny vlastně série Zaklínače, to znamená Zaklínač 1 tam je teďka, 2, 3 tam bude a potom, až se k ním dostaneme, tak samozřejmě tam přibudou i datadisky Srdce z kamene a O víně a krvi. Každopádně Zaklínače 3 dohrajeme kompletně celýho, aspoň co se toho příběhu týká, ale i tak nám to prostě zabere hodně dlouhou dobu, s tím počítejte.
asi potěším ty, kteří třeba mají rádi dlouhý Let's Play série, tak tohle to počítejte s tím, že pokud bude vycházet každý video ve 2 hodiny vychází, a i tak by nám to nejspíš mělo být asi, mám takový pocit, že budeme možná rádi, když to dostihneme dotočit do konce roku. Každopádně jediná taková pauza bude v září, kdy vychází Shadow of the Tomb Raider, takže to bych chtěl určitě natočit. To je, myslím si, že od 14. září já budu mít, bych měl mít přístup k té hře ještě o 2 dny dřív, protože budu mít předobjednanou tu Lara Croft edici, takže bych měl mít ještě o 2 dny dřív k ní přístup, takže bychom si dali tam Shadow of the Tomb Raider a potom bychom se zase vrátili na Zaklínače. Každopádně Zaklínač 3 teda dostal strašně moc ocenění, podíváme se ještě na grafický vystavení, abyste věděli. Jo, samozřejmě, doporučuji pro vás, pokud byste někdo uvažoval o tom, že začnete natáčet nebo streamovat Zaklínače 3, tak zapněte si vertikální synchronizaci a nastavte si maximální počet snímků za sekundu na 60, jinak to v OBSku opravdu dělá dost velký bordel. Jinak můžete vidět, že prostě graficky všechno na nejlepší, kromě tady toho přednastavení Nvidia Higherworks je taky na vyšší. Jo, tady Higherworks AA, jo, tak máme na 40. Jo, ale mělo by to být poměrně v pohodě, takže uvidíme. Já jenom doufám, že ten zvuk nějakým způsobem neřve. Mně se zdá, že to docela řve, to když tak trošku stáhnu. 85 by možná mohlo stačit. Asi moc. Jak samozřejmě hudba je tady zapnutá, doufám, že s ní nebude nějaký extrémní problém. Tak a jdeme na to. Dáme si teda samozřejmě novou hru úplně, dáme si normální obtížnost, výuku si necháme zapnutou a můžeme si tady importovat pozici ze hry Zaklínače 2, což je super. Máme tam vlastně uložený naše rozhodnutí, co jsme tam udělali. A můžete tady vidět poslední uložení, je manuální save z 28. května, to je dokončení té hry. Vy jste to video vlastně viděli 29. května, kvůli tomu, že já ty série vlastně předtáčím, kvůli tomu, že dělám na směny v práci, tak to musím předtáčet, takže... Takže 28. května jsem vlastně dohrál Zaklínače 2. A jakmile to teďka zapnu, tak tam bude úvodní cutscena, takže ještě... Já doufám, že se vám tady ta herní Let's Play série bude líbit, já jsem se na ní strašně moc těšil, já jsem osobně Zaklínače 3 dohrál někdy, a posledně někdy před rokem. Na začátku minulého roku a to jsem ho dohrál ještě když jsem ho měl na Gogu. Teďka momentálně mám Zaklínače 3 na Steamu, ale mám tady odehraných nějakých 20 hodin, takže mám nějaký achievementy samozřejmě už otevřený, ale postupně času, až se tam dostaneme, tak byste potom měli vidět i třeba nějaký achievementy, jak nám tady budou běhat a tak dále, že jsme něco splnili. Každopádně teda doufám, že se vám tady ta herní Let's Play série bude líbit a užijte si úvodní cutscenu. Jdeme na to.
Dobrze wiesz, że mnie to nie bawi. Nie miałam zamiaru cię rozbawić, tylko pośpieszyć. Jest już południe. Obiecałeś Ciri, że z nią poćwiczysz. Idź już, zanim Vesemir zanudzi ją na śmierć tymi swoimi rycinami. No to na razie. No, na razie. OK, dámy a pánové, takže nacházíme se teda už přímo ve hře. Můžete tady vidět nějakou výuku, máme tady encyklopedii, nastavení, blablabla. Každopádně nacházíme se teda momentálně na Kaer Morhen. Mohli jste vidět, že to je teda samozřejmě Geraltův sen, není to skutečný. Ale nachází se tady teďka momentálně teda Yennefer, což je samozřejmě zvláštní, protože Yennefer na Kaer Morhen nikdy nebyla. Jo, měl bychom tady potkat Vesemíra a potkáme tady Ciri, což je vlastně Geraltova chráněnka. Jenom tak pro informaci, ta úvodní cutscéna, tak vlastně jenom abyste věděli tak nějak, v jaký době se to odehrává, je to vlastně pár dní nebo maximálně týden vlastně po konci Zaklínače dvojky. Pokud si dobře pamatujete, tak na konci Zaklínače dvojky tam přiběhla vlastně ta Nilfgaardská armáda a viděli jste vlastně tu Nilfgaardskou armádu, jak běží přes ten most, jak tam sejmuli toho dřevorubce, nebo co to bylo. Tak ho tam vlastně stloukli ty koně, že jo. Takže tam běžel ty Nilfgaardská armáda a tady jste mohli vidět i Temerskou armádu, takže probíhá tady prostě válka mezi Temerí a Nilfgaardem. No, uvidíme, co s tím zmůžeme. Každopádně nacházíme se teďka momentálně ve snu, musíme najít klíč od ložnice. A samozřejmě, jako můžete vidět, že Zaklínač trojka je nasazený do úplně nového grafického kabátku, je to naprosto skvělý. Kdo jste nehrál Zaklínače trojku, nebo prostě na to nemáte stroj, tak jako je to škoda, ale je to opravdu perfektní hra. Doporučoval bych, když už tak si to koupit, aspoň na ty konzole. Nevím, jak to na konzolích vypadá, já jsem to na konzolích nikdy nehrál, ale jinak po držení pravého tlačítka tady samozřejmě máme smysly, což jsou vlastně naše detektivní smysly a tady hledáme takhle různé věci. A můžeme tady prohledávat i Yenneferinu vlastně jakýsi věci, výbavu. Zlato nepasuje do mojí karnací, věř přeceš. Yennefer nejde zlato k platí, wow. OK. Jak můžete vidět, samozřejmě Yennefer byla i v té úvodní cutscéně. Má černý vlasy samozřejmě. Máš jakékoliv ubrania, které nejsou černé nebo bělé? Bělizna. Wow. Co kecáš, to je taky černý. Nebo to je šedivý možná? No, to je jedno. Aj. OK, jdeme na to. Jdeme se tady ještě porozlídnout trošku. Bez i agrest, oczywiście. Geralt, nie grzebnij w kosmetykach. Tak, ještě tady máme nějaký džbán. A to se taky mrknem. Jinak ohledně Zaklínače trojky, tak samozřejmě... Mohl bys trochu přinést, jak skončíte trénink. To i že jo, skočíme pro vínko. Každopádně tady v Zaklínačově trojce máme už... oproti dvojce je tady samozřejmě hodně zlepšení, ať už to v bojovém systému, anebo samozřejmě je tady sprint, je tady, máte tady svého vlastního koně, ke kterému se za chvilku dostaneme. Takže prostě je tady toho opravdu hodně zlepšení a...
je tady toho fakt mraky. Takže jdeme na to. Musíme tady jít za Siri. Aby jsme s ní odcvičili trošičku. Třeba je cvičit, holka mladá. Ale tamhle na židli sedí Vesemír. Ale Siri tam nikde není. OK. Knížky se tam nějaký válej, co to koukám, a Vesemír to vypadá, že chrápe. OK. Stary Wiedźmin mocno śpi, a Ciri gdzieś zniknęła. Zdaje się, że woli praktykę od teorii. Co? Pobudka, mistrzu. Takie nudne te lekcje, że sam usypiasz? Cholera. Przymknąłem oczy tylko na chwilę, jak robiła notatki z Guli i Alguli. Dałeś jej te cegłę? Nic dziwnego, że zwiała. Jan z Brugge nie miał lekkiego pióra, prawda? Ale za to był rzetelny. Nie to, co te głupoty, które się teraz drukuje. Pewnie poszła na wahadła, co? A tyle razy jej mówiłem. Nie trenuj sama, bo tylko utrwalasz błędy. Przyprowadź naszą pannicę na dolny dziedziniec. Skoro chce poćwiczyć, proszę bardzo. Od té doby, co jsme viděli Vesemíra naposled, což bylo vlastně v prvním díle, tak se hodně změnil. Samozřejmě máme tady dialogové možnosti rozhodovat se a tak různě. Hodně těch dialogových možností samozřejmě má vliv na průběh samotné hry. Takže to si určitě časem ukážeme, momentálně se teda nacházíme v Geraltově snu, takže tady není nějakým způsobem co pokazit, ale budeme hodný na Siri. Jak tu se nevštěkat, nic poň musí robiť všetko po svojemu. I to v něj lubíš. No dobře, nie jestem bez viny, ale čas s tím skončit, natychmiast. Zabijanie potworów to nie żarty. Ciri musi to zrozumieć, jeśli ma zostać jedną z nas. Widzimy się na dole. Źle. Teraz już wiem, czemu tak rwałaś się do ćwiczeń. Cięcie! Piruet. Źle. Postawa. Starczy. Zejdź. Saltem? A jak myślisz? Dobrze. Możesz zdjąć opaskę. Masz nad czym pracować. Refleks wciąż słaby. Może jak na Wiedźmina. Myślisz, że utopiec albo strzyga da ci fory, bo nie przeszłaś wiedźmińskich mutacji? No ale bardziej niż strzygi bałbym się Vesemíra. Zlekceważyć jego polecenie. Nierozsądne. Ojej no, ta książka była strasznie nudna. Wiem, ale ty wiesz, że to żadna wymówka. Przepraszam, to się nie powtórzy. Jo, určitě nějakýho gůla bude zajímat, že Siri není zaklínačka. No nevadí, každopádně Siri je teda Geraltova chráněnka samozřejmě. Ona není zaklínačka jako taková, ona neprošla mutacema, takže ona prostě se učí jenom tím mečem a umíchat se různý oleje a tak dále. Každopádně pokud byste chtěli nějaký větší informace o Siri, tak bych doporučoval si koupit knížky, protože asi ve 4 nebo v 5 z těch 6, nebo kolik jich je, ta kolekce, tak se tam všude se o té Siri vlastně zmiňuje. I ve druhém díle jste vlastně mohli vidět, že Siri vlastně právě odnesla Yennefer a Geralta z Rivie, kde došlo k tomu pogromu a i Geralt byl vlastně zraněný. Tak tam v podstatě vlastně i Siri odnesla, takže
Tam je, v těch knížkách je o ní opravdu hodně informací, anebo pokud nechcete kupovat knížky, tak někde na netu určitě najdete nějaký stručný výtažek, co se vlastně o ní můžete dozvědět. Každopádně jdeme dál. No, doufejme, že už nebude zlobit, že jo? Lepiej, żeby tak było. Vesemír powiedział, že jak jeszcze raz to zrobisz, każe ci zjeść miskę ślimaków. Tych bez skorupek. Fuj! No właśnie, więc lepiej bądź grzeczny. Chodź, poćwiczymy zresztą na dole. Idziemy przez mury. Tak, mohli bychom se tady přeskočit výuku, ale dáme si začít výuku, ať si tady ukážeme, co je tady novýho, nějaký bojový systém a tak dále. Takže jdeme na to. Pewnie, że przez mury. Jesteś w wiedźmińskiej szkole czy na wczasach? Tak. Chyba jak spadniesz. Můžete vidět vpravo dole, že opravdu mezerník je tady třeba skok, nebo sprint je tady vlastně pomocí levýho shiftu samozřejmě. Co ti mówiłem o oddychaniu? Od razu przez usta, w rytm kroków. Tak, přes žebříky vlastně nemusíte ani přes většinu. Siri tady vzdychá, tyjo, jak. Každopádně většinu u těch žebříků vlastně nemusíte ani na ně, jakoby, když chcete dolů, tak stačí je přeběhnout ve většině případů. Protože jsou většinou, nejsou moc vysoko. Tak, finální sprint. Jdeme na bojiště. Máš coś do powiedzenia, moja panno? Że bardzo cię przepraszam, wujku Vesemirze. Młoda krew rwie się do ruchu, rozumiem. Ale w starciu z potworem wiedza jest równie ważna jak srebrny miecz. Musisz choćby umieć odróżnić Al'Ghula od Ghula. Po pręgach niczym u Pantera Tigris, w Zerika nieżyjącej i Fizes niezdrowo bladej. No, czyli jednak przeczytałaś ten rozdział. Ale i tak powinnaś była zapytać, czy... Przecież spałeś, wujku Vesemirze. Nie, dobrze, Siri, dobrze si to tutaj nechala, aż jej tu bude chodzić, samozřejmě. Czemu od razu nie powiedziałaś, że zrobiłaś zadanie? Nie wykorzystuj przewagi przy pierwszej okazji, tylko wtedy, kiedy da najlepszy efekt. Wujek Vesemir tak mówił. No, pojętna z ciebie uczennica. Niezbyt grzeczna, ale za to pojętna. Dobra, dość gadania. Geralt w parze ze mną, Lambert ze Skellem, Ciri z kukłą. Znowu? Nie wybrzydzaj, tylko łap za miecz. Jak myślisz? Powinniśmy wpierw powtórzyć z małą podstawy, czy zaczynamy od razu trening dowolny? Tak, ukážeme si samozřejmě nějaký základy, ať to tady projdeme. Každopádně mohli jste si všimnout, že tady je Lambert a Escale. Lamberta jsme určitě potkali vlastně v prvním díle. Samozřejmě. Je to taky zaklínač, ale Escale, já si vůbec nejsem jistý, jestli tam byl Escale. Ale možná, že jo, já si toto už tak tolik nepamatuju, za to se omlouvám. Ale to nevadí. Lepěj přečvičme podstavy, podobno praktika čini mistrza. A jej daleko, choćby do poziomu nowicjusza. Wyciągnij miecz, Geralt! Tak, a máme tady samozřejmě tasení meče, znamení, alchymie a tak dále. K tomu se dostaneme později a to tady opravdu číst nebudu. Samozřejmě vy, pokud byste si to chtěli přečíst, tak stačí si pauznout video, pročíst si to. Já to tady číst nebudu, je toho opravdu hodně. Takže tasíme meč jedničkou samozřejmě, zetkem zamíříme na cíl. Tak a rychlý údery samozřejmě. Levým tlačítkem, silný údery pomocí držení shiftu. Tak, počkáme, až Vesemír zaútočí. Tak, tady máme uskočení pomocí altu samozřejmě. Tak pojď. Jinak vpravo. Vlastně pod tou minimapou máte ty vaše úkoly, kolikrát musíte udělat úskok a tak dále. Tam si potom vlastně vybíráte i ty samotné útoky, nebo úkoly. Tak tady u kotoulů můžete vidět, že tady vám to zase píše alt, ale samozřejmě
musíte zmáčknout mezerník, protože jinak ten kotoul neuděláte, takže na to si dávejte když tak pozor. Ty kotouly jsou podle mě efektivnější jako než nějaký úskoky. Tak pojď, parírování. Ok. Tak, provedeme sérii odražení, ok. Riposta, čas, odpověď. Tak pojď. Ty odražení tady nejsou zas tak nějak extrémně těžký. Holy shit. On mě trefil vesemír, wow. Na koniec, młoda panno, pokażemy ci parę wiedźmińskich znaków. Tak, a máme tady zaklínačské znamení samozřejmě. Máme tady zaklínačské znamení, klasika jako vědnice Irden, Kven, Igni, Axi a Art. Ukážeme si teďka momentálně všech pět, který tady jsou, jako první je Kven samozřejmě. Kven nazywa się czasami wiedźmińską tarczą. To zaklínačské štít. Zaraz zobaczysz czemu. Tak. A má tady samozřejmě mnohem větší efekty než v jednice nebo ve dvojce. A využívá se tady hodně dobře. Žouť Igni, Geralt. Až polecou jiskry. Tak, znamení Igni. No, to je samozřejmě oheň. Klasika. Vidíš, kdyby mě chronil mě Quen, zajoubím se ohněm. Nieźle. Art, Geralt. No dalej. Tak. Znamení Art vlastně podhazuje nepřátelé. Art každého vytrončí z rytmu. Kolejna akcí. No, akcí. Jo, to nesnáší všichni, to je jasný. Protože akcí vlastně ovládá mysl. Akcí potrafí zamončit v hlavě. Ok. Jasně, zmateš svoje nepřátelé, klasika. Teraz Irden, pokaž jej Geralt. Irden je vlastně magická past, která zpomalí přízraky a tak dále. Na lidi se nic moc nehodí. Choć bym chciał, nie mogę się teraz ruszyć. Rzuć petardą. A, petardy, jasně. Zbyčná petarda. Holy shit. Co ty? To mě nefunguje to kolečko, já se omlouvám. To jsem nečekal. To není ovládání. Vypínání mezi znameními, jasně. Tak. Hledáme, ok. Postav se na místo, ok. A je. Zaměřování. Sakra. Za tohle se teda opravdu omlouvám, tohle jsem tak trošku nečekal. Zeslat znamení. Měna úkolu. Protože mě nefunguje jakoby zmáčknout tlačítko na myši, já nevím proč. Čím teda zaměřujem? Jasně. Chvíli. Je, tak to uděláme jinak. To nechtěl. Střední. Ne, to jsem fakt nechtěl teda. Tak. Dáme alt, protože úskok stejně nebudu používat. Já teď nevím, jestli budu muset ještě to zaměřování. Asi ne. Ne, dobrý, tak. Dobrý, takže by to mělo být v pohodě. Jasně, můžeme vlastně tady volnej ten. Dobrá, starče. Trénink dovolný. Ale na to mi kašle, my zadáme meč a jdeme dál. No,
Pokazałaś mu, dziewczyno. Ciri, złaś stamtąd. Ha, aż to mała diablica. Jak tylko wróci, wyczyści wszystkie miecze w Kermoren. Znalazłaś ten hełm? Ciri! Postaram się, żeby nie zabrakło ci mieczy do polerowania. Co to? W porządku? Miałem koszmar. O czym? Długo bym mówić. Do świtu jeszcze chwila. Mamy czas. Ok, dámy a pánové, takže nacházíme se teda přímo ve hře. Už jakoby normálně za Geralta. Normálně v tom jeho životě. A naším momentálním úkolem teda je samozřejmě najít Yennefer. Že pokud si pamatujete, tak na konci dvojky jsme dostali vlastně taky informace od Sheely, že Yennefer je vlastně tady kdesi v Nilfgaardu. Začalo se v komnatě gościnnej Kermoren. Grzałem się w bali, a obok... Triss? Yennefer. Zabawne, co? Nigdy jej tam przecież nie było, ale we śnie wszystko wydawało się prawdziwe. A suszyła ci o coś głowę? To rzeczywiście całkiem jak na jawie. Znajdziemy ją. Ja, o, určitě jej najdeme. Znajdziemy. Nie o to się martwię. Widziałeś jej ślady. Coś jej zagraża, a ja nie wiem co. Pędzi na złamanie karku przez bezdroża, pola bitew. Albo gdzieś jej się strasznie śpieszy. Albo przed czymś ucieka. W każdym razie w coś się wpakowało. Zdziwiłbym się, gdyby było inaczej. Ona przecież zawsze pchała palce między drzwi. Tu dworskie intrygi, tam czarodziejskie spiski. Czego się spodziewałeś? Sam nie wiem, że jak już się spotkamy, będzie spokój, chociaż przez chwilę. Spokój? Z Yennefer. Powodzenia. Okay. Potem poszedłem po Ciri. Razem ćwiczyliśmy. To były czasy. Mała diablica. Trenowałem dzieciaki, które były szybsze, silniejsze, ale żaden nie miał jej charakteru. Nie było szczęśliwego zakończenia, prawda? Nie. Pojawił się dziki gon. Rzucili się na Ciri, a ja nie mogłem się ruszyć. Stałem jak słup. To tylko sen. Właśnie, że nie tylko. Zawsze, kiedy Ciri mi się śniła, coś było nie tak. Coś jej groziło. Nauczyliśmy ją, jak się bronić. Przed upiorami też. Zaraz będzie jasno. Pora jechać. Chwila. Pokaż mi wreszcie ten list od Yennefer. Może przeoczyłeś jakąś wskazówkę?
Nic nie przeoczyłem. Mieliśmy się spotkać w wierzbicy, ale w międzyczasie wojsko puściło wieś z dymem. Jedyne, co możemy zrobić, to jechać jej tropem, więc... Nie gadaj tyle, tylko dawaj list. A niech mnie rzeczywiście pachnie bzem i agrestem. Miałeś czytać, nie wąchać. Musimy się spotkać. Szybko. Wierzbica pod Wyzimą. Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować. A o co chodzi z postscriptum? Wciąż mam jednorożce, wiesz, które? Nie, to by asi Vesemíra mohlo trošku vyděsit, kdybychom mu řekli, že jsme ho použili v posteli. To privátna zpráva. Bardzo privátna. Aha. Rozumiem. Znaczy, nie do końca, ale może to i lepiej. Wracając do tematu, jak myślisz, ile mamy straty do Yennefer? 2-3 dni. Trop jest świeży. Gorzej, że prowadzi do gościńca, a tam pewnie podróżni już go zatarli. Czekaj, słyszysz? Słyszę i czuję. Kule. Okej, okay, takže máme tady samozřejmě naše první příšerky. A to jsou teda gulové. Můžete vidět teda, že propracovaný bojový systém tady opravdu je. No, jeden jsem fakt nechtěl, dáme si to. My nemáme zatím výdrž, ona se nám zatím ta výdrž doplňuje opravdu pomalu pod postupem času, ale bude lepší. A pojďte barfán už. No tak, kde přešly vojska, tam trupojady. Regenerace zdraví samozřejmě. O, jinak, dámy a pánové, jenom jsem si tak všiml při té konverzaci s Vesemírem, že když nám to tam vlastně zamířilo Geralta, takže tam padaly trošku FPS, za to se teda omlouvám, já doufám, že už to dělat nebude. A kdyby jo, tak bych musel trošku možná stáhnout detaily nebo to nějakým způsobem prostě vyřešit. Každopádně za to se teda omlouvám, za tu chviličku, co to tam padalo. A jak můžete vidět teda tady z těch gůlů, samozřejmě nám tady padají klasické alchymistické věci, anebo i nějaké věci na nějakou výrobu. Tak a tady máme naše jeho koně Klepna. A, ano, Ujím to je náš kůň. Ujím ti, že spotkám když čarodějek, který si rozvodil, jak je to požitečné stvoření? Jasně, levým shiftem přejdeme do cvalů. Bo z jejich krví možná vážit elixíry? Ne, bo zjadając gnijące ciała zapobiegają vybuchom epidemii. No, a wiedział, że żywych też jedzą? Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii. Okej, okay, także tutaj mamy i trysk samozrejmy. Źle się wojna dla naszych toczy. Naszych? Jakich naszych? Królestw w północy. Chyba królestw Radovida, bo Temerii i Kedwen już nie ma. Radovid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice. A Radovid, jasnie. W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa. Okej. Okay. Także tej Radovid, klasyka. Jedziemy? Na pomoc! Na pomoc! Poleciał? Poleciał. Możesz wyjść.
Na bogi! Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka. Jeśli miałbyś szczęście. Twój koń zginął od razu. A gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku. Aha. Pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie? Takhle ho vyděsit chudáka, že si gryfové hrajou s odběťma a nic nám nedluží, protože za prvý jsme gryfa nezabili, jenom jsme mu prostě pomohli, když byl v nouzi. Každopádně dámy a pánové, já budu muset asi trošku opravdu stáhnout detaily, protože já si všimám, že když nám to zaměří na Geralta v těch cutscénách nebo těch rozhovorech, tak prostě ty FPSka trošku padají. Takže já stáhnu trošku detaily, snad to bude lepší. Když potřeby to pomohlišme. A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną. Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy. Co z tropem? Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany. A szukacie kogo? Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką? Nie, ale... Tu w białym sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie. Poza tym, gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swój. Niezły pomysł. Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę. Tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej rzetni, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki. No to jedźmy. Okej. Okay. Takže vydáme se teda do hospody. A je fakt jako zajímavý, že to prostě padá jenom ty FPS, když nám to zaměří prostě na Geralta. Já možná zkusím vypnout ten Hirework. Jenom tady stáhnu úroveň detailů o stupeň. Takže to, no uvidíme. Zkoušíme to v dalším rozhovoru. Těch rozhovorů je tady samozřejmě dost. Jinak máme tady samozřejmě inventář a tak dále a je tady bestiář. Můžete vidět tady prostě těch záznamů o bestii, tady je opravdu hodně a máte tady stručně popsaný, co se i na ty bestie hodí. Art, olej proti hybridům, úl a tak dále. Úl je teda petarda samozřejmě. Tak a můžete vidět, že to tady je alchymie, inventář, mapa světa, úkoly, schopnosti, meditace. Meditovat můžete kdekoliv, obnovuje vám to vaše elixíry, který máte a vaše životy na tuhle obtížnost. Pokud byste jeli na ty dvě nejtěžší obtížnosti, tak vám to životné regeneruje. To divné. Tak samo pomyślałem. V lesie či v górach to rozumiem, ale tu? I ještě při samej drodze? Może to přes vojnę. Všemdě trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory časem od tego wariują. Nie mówiąc o ludziach. Musimy uważać w tym białym sadzie i wyjechać jak tylko tak, się czegoś dowiemy. Tak, obydlane obytlosti samozřejmě máme tady vývězky, bo v každém díle. Vývězky jsou kdekoliv vlastně po městě, takže občas si musíte trošku hledat, jsou tady napravo, nahoře na minimapě můžete vidět takovou tu cedulku zelenou. Jsou vlastně rychlý body cestování. Tak jdeme do hospody. Zdejmijcie to, bo będą kłopoty. Nie żadne to, tylko herb, te merskie lilie. I mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard. Po moim trupie! Z parszywymi odmieńcami. Przepraszam za tych hultajów. Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląg. Zdążyliśmy się z nim poznać. Napadł na twojego krewnego, Brama. Brama? Co z nim? Żyje i pozdrawia. Mości wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać? Tak, můžeme si ty, máme tady samozřejmě zase dialogové možnosti, můžeme si tady něco nakoupit nebo se zeptat na nějakou odměnu za toho grifa a tak dále. Pečené kuřecí stehno jsme dostali, wow. Jest zlecenie na tego grifa? Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No. Ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma. Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo. Niezły ruch tu macie. Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każdy zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić. Czyli wam wojna jest na rękę. Póki co, owszem. Ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie. O, to fakt. No każdopanie, co tak koukam, tak FPS-ko już by miał być relatywnie w pochodzie. Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czarni biel. Jechała od strony wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem. Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie. Tak, ją ciężko zapomnieć. To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się. Okej. Okay. Vesemír tu furt naráží na Geralta, že dzięki ohledně Yennefer. Že se na ní těžko zapomíná, no. Vzhledem k tomu, že každý ho peskuje, tak jo, no. Pomóc ci za patronkami? Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem. To popytam o Yennefer. Tylko pamiętaj, lepiej żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi. Samozřejmě, że nie byłem przytawać pozorność, co nam przecede. Także możemy się tutaj zapytać jakiegoś sedlaku, nebo po prostu tych ludzi. Szukam kogoś. A my szukamy spokoju. Odejdź przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz. Tak, możemy tutaj samozřejmě využít znamení Axii, aby nám něco řekli. Vyzkoušíme určitě. Dalej, ale już. Była tu kobieta ubrana w czerni biel? Mówią, że gnała taka nocą przez wieś. Tak pędziła, że Radobora do rowu zepchnęła. Gdzie pojechała? Nie wiem, z gościńca drogi na wszystkie strony idą. Ludzie! Wiedźmak rozum Dromiłowi odjął! Tak, a tobie odejmę język, jak się nie zamkniesz. Tak, no nevadí. Řekl nám teda, že slyšel o tom, že tady Yennefer projížděla na koni, to už víme, ale kam se podělá? Tracimy czas. Prędzej ziemia zacznie krążyć wokół słońca, nim opanujesz zasady. Mogę zająć chwilę? Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oxenfurdzkiej. Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką? Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka. What? Jestkinie walki, tak lewy nazywaj tu ją. O, Yennefer. O. Wojna dotarła już do Nowigradu? Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania. Łypią na miasto jak psy na smakowitą kość. Jednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Nowigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć. Zwłaszcza uczeni. Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna. Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną. Wręcz przeciwnie. Jadę na front. Życie ci niemiłe? Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy. Zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus. Może wreszcie ktoś opisze wojnę taką, jaka jest. Bez kolorowych strzałek i zmyślonych mów bohaterskich generałów. Za to z gwałtami i bezmyślnym okrucieństwem. Ach, widać, że brak ci akademickiego szlifu. Gwałty i okrucieństwa to detale bez znaczenia dla przebiegu wojny. Inherentny dla konfliktów koloryt, można rzec. Rzeknij to ludziom, którym spalano domy. Okej. Zeptamy na Yennefer. Jest wojny, o czym ty mówisz? Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście. Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano? Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy. Okej, tak dzięki za informację. Nic użytecznego nam nie rzekł. Czekaj, Wiedźminie. Wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwintę? Nie, nie mam czasu się uczyć. Kiedy to naprawdę proste? No to jak będzie? Zagrajmy. Okej. Taka... Darem się gwint. Że panie... Czemu nie? Wybornie. Już ci tłumaczę zasady. Chceme si projít výuku gwintu. A jo, asi jo. Každopádně, dámy a pánové, gwint budu hrát asi normálně i na Let's Play. Ale ještě nevím, jakou formou to udělám, jestli to udělám, že v nějakém videu prostě budeme sbírat nějaký kartičky. Jakoby postupně normálně v té Let's Play sérii, anebo že bych udělal jednou za čas prostě nějaký video, kde bychom obcházeli jenom kartičky. Ještě nevím, uvidím podle toho, jak to bude vycházet a co se bude zrovna chtít. OK. Jo, jasně. Tak, jasně. Já to tady nebudu číst, ale já si ty pravidla tak nějak pamatuju, doufejme. Maximálně to podělám. Tady je bojiště, toto je tvoje strana protivníka, jasně. Jo, velitelé mají schopnosti. Jasně. Tak. A tady se nám akorát, jakoby abych tak nějak shrnul jen pravidla, sčítají se vám tady prostě vaše síla všech těchto těch jednotek a kdo má na konci kole vyšší číslo, tak ten vyhrává. Je to jednoduchý, není to nic složitýho. Ještě mu tam můžeme hodit. Má 7, my máme 8. Teď jakoby záleží, jak my to uděláme. Udělám to takhle. 3. Tak tady máme karty vlastně takových vlastností. Na každou řadu existuje jiná a můžete vidět, že když ji použijete, tak se stane to, že on vlastně v té řadě, každá ta karta dostane jenom jeden ten bod. No a já kdybych tam teďka dal teďka pětku, tak mi to stejně změní na jedničku. Ale já teďka momentálně vynechám tak, jelikož mám o 5 bodů víc než on, takže by to mělo bohatě stačit. On možná dohodí, ale pak budeme mít víc karet na hrání. Okay. Drahokamy, jasně. Jo, hrajete nad drahokamy, pokud prostě prohrajete, přijdete o drahokam. Pokud vyhrajete, přijde protivník o drahokam, jasně. Nilfgaard má teda výhodu, že vyhrává remízu. Můžete vidět, že vždycky tady
je vlastně jeho rasu, co on má. On má Nilfgaard, já teď ten Severní říše, tady to máte vlastně i napsané. Okay, můžete vidět, že on má teda dvě karty, já jich mám ještě šest, což je samozřejmě pro mě výhoda. Že jdem zkusit, co s tím zvládnem udělat. Prudký déšť, to jsi moc nepomohl teda. To je otázka teďka, jestli on mě dokáže přehodit na jednu kartu. Dá by se to, pokud by měl šestku a vejš, nebo pětku a vejš. Tak já to hodím takhle, on vynechá tak, což je super. Tak, teď jsme vyhráli další kolo, máme ještě čtyři karty, můžeme si teďka další vzít, protože jsme vyhráli. A ty sluneční počasí, který vlastně odstraní všechny tyhle ty efekty. Tak, ok. Ale bychom to vyhrát celkem v pohodě. No jasně. On už stejně nemá teďka karty, takže že v háji. Tak. Jinak samozřejmě můžete tady vzdát hru a tipy pro profíky, jasně. Nechat svého protivníka vyhrát kolo není žádná ostuda, nikdy je lepší schovat si karty na později. To je přesně to, co jsem teďka udělal já. Já jsem si nechal 6 karet vlastně na poslední dvě kola, když jsem si myslel vlastně, že on mě přebije to první kolo, ale jemu zbylo 3 nebo 4 karty, nebo 2 možná. Jo, takže jo, karty můžeme získat prakticky od jakýchkoliv postav. Máš smykalkę do tej gry. Jakbyś kiedyś był w Oxenfurcie i chciał zagrać z prawdziwym mistrzem, pytaj o Stjepana. Niby prosty karczmarz, a w gwinta ogra każdego. Zapamiętam, dzięki. Ok, a gwintem se tady dají teda přičíst i různý, nebo vydělat docela dobrý peníze. Každopádně můžete tady vidět knihy a svitky. Můžeme si tady samozřejmě mezi nimi různě přepínat, máme tady potom samozřejmě i v inventáři a tak dále. Tady máme zázračný průvodce Gwintem a máte tady vlastně popsaný, kolik karet v jaký oblasti jde získat. Můžete vidět, že v Bělosadu teďka momentálně kde jsme, tak jich můžeme získat 7. Potom ve Vizimě 1, Kermorhen 1, Skellixské ostroje 28, Novigrad a Velen. To jsou všechno oblasti, do kterých se dostaneme. Tady máme teda dopis od Yennefer, pořád mám toho jednorožce, vrr, jdeme dál, pošlám na to. Tak, ještě si tady pokecáme s tímhletím. Counter Odin. Doporučoval bych tuhle tu postavu si opravdu zapamatovat, já nebudu nic spoilerovat, jenom vám řeknu, že se objeví v jednom z datadisků, kdo jste to neviděl, tak objeví se v jednom z datadisků. Šukám kobiety. Jak wszyscy? Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agresem i bzem. Ubiera się w czerni biel. Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój. Okej, okay, napiję się z nim, precz nie. Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją? Yennefer z Wengerbergu? Nie powiedziałem, jak ma na imię. Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam. Ok, Nilfgaardská citrínová vodka. Nebo citronová vodka, pardon. Czym się zajmujesz? Kim jesteś? Parszywy przybłęda. Gaunter Odim. Do usług. Przybłęda to zawód? Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem. Jo, tady tu postavu si opravdu zapamatujte, nebo aspoň tady to, její názvy, zrcadelník nebo skleněný muž. To je docela klíčový. Objeví se to potom, jak říkám, objeví se to v jednom z datadisků. Nechci nic spoilerovat. Jdeme dál. Skąd znasz Yennefer? Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć ją wielkość. No, chyba, że ma się tyle szczęścia, co ja. I trafia się na bardzo cierpliwego Wiedźmina. Na samego Geralta z Rivi, rzeźnika z Blaviken. Mistr Marigold mu tutaj wyprawiał balady o nas, o Yennefer, a no, jasne, że jo. Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
twoje zdrowie. Okej, okay, zeptáme se, kde je Yennefer, jestli o tom ví něco. Widziałeś Yennefer? Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy to chodzi o miłość? Otázka. Dáme to, že o lásku, nebo že mu do toho nic není. Do toho mu nic není, protože nevím úplně přesně ještě na koho to zahraju tenhle ten díl. Je tvoja sprawa. Emrál. Racja. Przy błędzie nie musisz się tłumaczyć. Mów co wiesz. Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał? Do rzeczy. Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział. Gdzie? W ich obozie. Wpadła tam w środku nocy. Czerni, biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej. Gdzie? Nie jestem wszechwiedzący. Pytaj w garnizonie. Dzięki. My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu. Jo, to bude přesně ono. A my se teda zeptat ještě Nilfgaardianů. Jo, sobie vypiłeś? To vypierdalaj. Nie chcemy tu takich jak ty. To máte blbý, hoši. Lepiej wezwijcie jeszcze kogoś na pomoc. We trzech możecie nie dać rady. Sam bym ci naklepał. Gdybym miał worek na głowie i związane ręce. Chociaż nie, wtedy też nie. Ciesław, Leszko, odstąpcie! Tam przybłędzie nauczkę w pojedynkę! Okej, okay, tak sam Łukasz. Okej, okay, tobie też daje kamo. Ile mam czekać? Miło było poznać. Tak, okej. Okay. Byłam nam potěšením, dámy a pánové. Tak ukládání hry, samozřejmě se ukládá automaticky, blablabla. Každopádně, dámy a pánové, máme za sebou úvodní hodinku, já si myslím, že pro dnešek by to stačilo. Já doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že se vám bude líbit celá tady ta herní Let's Play série. Jak říkám, bude to opravdu nadlouho, než to dohrajeme. Takže tak. Každopádně vám děkuji za sledování tohohle dílu. Like a koment samozřejmě potěší. Pokud byste chtěli, tak v popisu pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde sdílím různé trailery, různé slevy na hry a tak dále. Je poměrně dost věcí, občas tam něco sdílím a tak dále. Takže určitě se přijďte podívat a uvidíme se tedy u dalšího videa ze hry Zaklínač 3 opět zítra. Takže mějte se prozatím hezky a ahoj.